Běhání? Běhání nesnáším vůbec. Jako to bylo pro mě kamen úrazu na Ostravici, co bylo asi vidět, že jo. Ale ne, vůbec mi třeba nevadí 20 minut běhat na Orbitrepu nebo něco takového, ale běhání samotné běhání ne, to vůbec. Největší rada v trenérce? Bude to publikovatelné? Nejčastěji trenérce Anetě říkám, že ji teda nesnáším. A popravdě pak mě to mrzí a po tréninku se jdu teda omluvit. Ne! My se tam neřechtáme. My jsme, nebo aspoň já jsem úplně zničena. Já jsem úplně zničena a holky mě strašně dobíjí. A tím, že mě potom vlastně vybrali mezi finalistky, říkám, jo, dokázala jsem to. To bylo prostě úžasné vítězství, jako jo. Kondice šla nahoru, jako úžasné, opravdu úžasné.